Vítáme vás u dnešního dílu našeho školního podcastu. Dnešním hostem je Petr Křivánek. Dobrý den. Dobrý den. Nejprve vám dáme možnost se představit. Tak kdo je Petr Křivánek? No, to je složitá otázka, to si někdy pokládám já sám, kdo jsem, ale teď vážně. V první řadě asi se považuji za úplně normálního člověka, který má rád zábavu, sport, hory, přírodu. Asi tak bych se specifikoval. Žádný důležitý data, prostě obyčejný kluk. Dobře, děkujeme. Čím se živíte? Pracuji jako profesionální hasič. Jak jste se dostal k hasičům? No, v podstatě už jsem začal být hasičem od 6 let, kdy jsem to chtěl začít dělat, protože děda byl taky hasič. Tak už jsem nějak od těch 6 let potom prahnul stát se hasičem. Dodělal jsem základní školu, šel jsem na střední hasičskou školu a pak jsem nastoupil rovnou ze střední školy k hasičům. Takže v podstatě od 6 let byla jasná cesta, kam chci jít. Jak dlouho jste hasič? 21 let už. Když se chci stát hasičem, co všechno musím umět? Nejde o to, co všechno musíte umět, ale musíte mít maturitu, pak složit fyzické testy, psychologické testy, zdravotní testy, a pak můžete nastoupit, když vás vyberou. Může být žena hasičkou a má na to stejné jako podmínky? Dřív to nešlo, teď už 1 nebo 3 ženy, myslím, že už jsou jakoby profesionální hasičky. Samozřejmě musí splňovat stejné kritéria jako muži. Fyzické testy, zdravotní i psychologické testy. Takže už to teďko možný je. Byl jste někdy přítomen při hašení elektroauta? A když ne, měl jste na to nějaký zkoušky? Ještě jsem osobně nebyl při hašení auta, který je poháněno elektrikou. A zkoušky na to nejsou, ale máte pravidelnou odbornou přípravu, jak v takovémhle případě postupovat. Cvičí se na to jak teoreticky, tak i prakticky. Jaký byl váš nejhorší výjezd? Nejhorší výjezd? Těžko říct, jestli nejnáročnější, nejdelší. Tak nejnáročnější nám řekněte. Když hořelo výstaviště v Holešovicích a potom ještě asi když hořela Sapa. To byly asi takový 2 největší požáry, co si tak pamatuju. Potom ještě když hořely ateliéry Barrandov. To byly takový velký požáry. Byl jste někdy v rámci své práce vyslán do zahraničí? Byl jsem vyslán v rámci své práce do zahraničí celkem 2krát. Jednou v Nepálu a jednou v Turecku. Jaký hasičský výjezd se vám nejvíce vryl do paměti? Těch je víc. Nedá se říct, že jeden by byl úplně ten top, ale většinou, nebo spíš si myslím, že to je ten první úplně. Když jsem nastoupil k hasičům, tak ten první si asi pamatuju nejvíc. A do paměti se vrývají postupně další a další, každý má svoje. Jsou všechny vaše výjezdy závažné? Ne, tak to určitě ne, díky bohu. Některé výjezdy jsou samozřejmě nezávažný, Všechny výjezdy nejsou závažný, to ne. Jsou tam i výjezdy, které v podstatě jdou jenom o to otevřít třeba uzavřený prostory, protože teče voda a prasklo někde potrubí nebo něco takového. Ne vždycky tam jde o život v těch výjezdech. Je známo, že hasiči ve více případů hasí požár, ale obnáší tato práce i něco jiného? Určitě. Postupem doby, jak se stává doba modernější, tak těch požárů ubývá a jsou spíš technické zásahy. Dopravní nehody, otevírání uzavřených prostor, pomoc záchranné službě a podobné ty případy. Co se týče těch požárů, tak samozřejmě furt jsou požáry, ale už to není jako kdysi, že hořelo hodně. Teď jsou spíš ty technické zásahy, než ty požáry samotné. Můžete nám prosím vysvětlit, co je to USAR a co s tím máte společného? USAR je v podstatě jednotka, která spadá pod hasiče, pod generální ředitelství hasičského záchranného sboru. A je to jednotka, která je vysílána v případě potřeby a žádosti ze strany zasažené země, třeba zemětřesením, tak je tam ta jednotka vyslána. USAR je dělený na 2 části, pražská část a ostravská část. Každá ta část, Praha nebo Ostrava, samostatně tvoří střední tým a dohromady Praha a Ostrava tvoří těžký tým.
Můžete nám přiblížit, co je to vůbec ten střední a těžký tým? Střední tým a těžký tým, tak rozdíl mezi tím je v době nasazení v tom daném státu a v počtu lidí. U toho těžkého týmu deklarujete, že jste schopni být nasazení 10 dní. A to znamená, že musíte být absolutně nezávislí na tom daném státě, takže máte s sebou veškeré potraviny, vodu a veškeré potřebné vybavení. Takže rozdíl v podstatě je v počtu lidí a v době nasazení toho týmu minimálního. A co s tím tedy máte společného? Já jsem členem toho USAR týmu za pražskou část. Zmínil jste, že jste byl v zahraničí. Bylo to v rámci tohoto týmu? Ano, bylo. Oba ty případy byly v rámci tohoto týmu. Přejdeme na jiné téma. Máte nějaké vaše oblíbené koníčky? Jo, tak těch je spousta. Hlavně sport. Sportuju odmala, ať od nějakých běžeckých závodů, plaveckých závodů. Dlouhá léta jsem dělal závodní cyklistiku, jezdil jsem cross country, což teda znamená horský kola, pak jsem nějakou dobu chytal florbal, takže s tím sportem furt koketuju opravdu odmala až do teďka. A oblíbený sport máte? Oblíbený sport, rád lezu po horách, anebo hokejbal. Co je to hokejbal a jak jste se k tomu dostal? Hokejbal je v podstatě hokej bez bruslí. Hrajete na hřišti, hraje se to venku. Jsou tam trošku rozdílnější pravidla než hokej, ale branky jsou stejný jako hokejový, taky kruhy, u branek, modrá čára, červená čára, takže je to v podstatě jakoby takový hokej, akorát nemáte brusle. Já hokejbal, dřív jsem ho hrával, ale ne úplně jak intenzivně, pak jsem začal hrát ten florbal, hokejbal jsem se dostal to 3 roky zpátky. Jsem se rozhodl, že prostě budu chytat, tak jsem začal chytat hokejbal, takže jsem brankář v hokejbale. Super. Za jaký hrajete tým? Teď už za Medvědy Praha. Pořádáte nějaké kempy v hokejbalu? Jako my osobně? Ne, nepořádáme. Ale je to liga hokejbalová, občas turnaj nějaký, ale že by se pořádali jakoby kempy pro dospělé lidi, to ne. Ty kempy jsou hlavně pro ty mladší žáky, přípravky a tak dále, jako pro ty dospělí lidi ne. Byl jste někdy na kempu? Nebyl. Pořádají hasiči tábory? Pořádají, no. Jezdíme na tábory. Asi 11 let už jezdím na tábory dětský. Takže pořádáme. A je to moc fajn. Jelikož jsme školní podcast, chceme se vás zeptat na vaše školní léto. Školní léta, to už je hodně dlouho. Tak asi začnu základní školou, že jo. Tak základní školu jsem studoval, nebo odchodil v Praze. Myslím, že se jmenovala základní škola Mráčkova na Praze 4. Možná jsem byl snad první, kdo šel do 9 po dlouhé době, že to nějak přehodili zrovna. Takže tam jsem studoval základku, střední školu jsem studoval v Příbrami, tu hasičskou. Pak jsem nastoupil k hasičům a během toho jsem dálkově vystudoval vyšší odbornou zdravotnický záchranář obor a potom později jsem studoval dálkově ještě urgentní starostlivost v Bratislavě. Proč jste se rozhodl studovat zdravotnický obor? Jinak mě to vždycky zajímalo a k té práci toho hasiče to zdravotnické vzdělání vůbec není k zahození, protože poskytujete lidem první pomoc na místě zásahu. Máme na to pravidelné školení, tak jsem v tom chtěl být jakoby vzdělanější. Mít jako větší přehled o tom. Věnujete se zdravotnictví i po vašem studiu? Věnuju se a řekl bych, že docela hodně, protože v podstatě pracuji na záchranné službě. Díky tomu, že mám vystudovanou tu školu, tak můžu. Takže kombinace hasiče a práci na záchranné službě to do sebe krásně prostě zapadá a ten přehled o té problematice, ať z téhle práce nebo z téhle práce, tak je naprosto ideální. Máte nějaké školní úspěchy? Jenom sportovní. Na střední škole jsem běhal přes polní běhy za svoji školu a to bylo tak asi jediný, protože v té době jako moc možností jsme neměli, takže ten běh hodně. Bylo nějaké umístění?
Určitě bylo, ale nedokážu si teď z hlavy vybavit, jaký, jestli bylo dobrý nebo špatný, už je to fakt dlouho. A teď si opravdu nepamatuju, ale něco jsme určitě přivezli, nějakou medaili určitě, jo, ale fakt už si nepamatuju, jakou. Chtěla bych se vrátit. Zmínil jste, že jste studoval v Bratislavě. Jaký byl rozdíl mezi Českem a Slovenskem v tomhle studiu? Tak zásadní rozdíl je ten, že při studiu na Slovensku, tak oni mají v zákoně, že všichni dálkaři platí studium. Takže první rozdíl je, že platíte dálkový studium a v podstatě asi drobnější takový jakoby problémek, jestli v úvozovkách, teda ve způsobu třeba pochopení, jak některé části lidského těla třeba nazývají Slováci, nebo jak mají svůj jazyk, kterýmu sice rozumíme, ale některé slovíčka prostě neznáme, tak ze začátku v tomhle tom byly drobné nuance. Ale jakože by v tom byl nějaký zásadní rozdíl, tak to nebylo. Jenom si zvyknout na ty speciální slova, které my prostě u nás neznáme. Ale jinak podstatný rozdíl v tom není. A kde se vám líbilo více? Já vás asi trošku zaskočím, ale líbilo se mi jak tam, tak i tam hrozně moc. Protože je to hlavně o těch lidech, který máte kolem sebe. Jo? Náplň studia je takřka stejná, až na nějaký drobný rozdíly ve 3 předmětech. Ale je to všechno stejný, takže je to vždycky závislý na tom, s jakýma lidma tu školu studujete. A já měl to štěstí, že jak na Slovensku, tak i v Česku jsem měl kolem sebe skvělou partu lidí, takže ty studia byly skvělý. Takže v tomhle jakoby rozdíl nevidím. A bylo to skvělý na obě strany. Co je pro vás lepší, dálkové studium nebo prezenční? Pro mě dálkový, protože už v podstatě pracuju a můžu u toho studovat školu. Samozřejmě je to daleko náročnější. To studium, když nechodíte prezenčně, ale po nějakých intervalech do té školy dojíždíte, učíte se na zkoušky během práce a tak dále, tak to dá trošku zabrat jakoby časově. Ale tím, že už jsem pracoval, tak pro mě byla jednoznačná volba studovat dálkově. Hasiče jsem chtěl už dělat, nechtěl jsem odcházet, byl jsem rád, že jsem se dostal k hasičům a to zdravotnictví už byla taková nástavba, taková vize do budoucna, která vyšla a mohl jsem studovat. To jsme rádi, děkujeme. Došlo při studii na Slovensku k nějakému úsměvnému nedorozumění z jazykového hlediska? Jo, hned první den ve škole si pamatuju. Když jsem se jakoby překopnul, že jsem na Slovensku, tak nám třídní učitelka diktovala e-mail, když bychom potřebovali něco, aby jsme jí napsali, tak řekla jí jméno, bodka, příjmení, což jak jsem poslouchal, tak jsem psal jméno, bodka, příjmení. Teď jsem čekal, jako, že řekne tečka nebo něco takového, a pak mi teprve došlo, že ta bodka znamená tečka, takže takovýhle drobný nuance tam byly, ale to moc neventiluju tohle. Ale jak jsem byl ten první den v té škole, tak mi to vůbec nedošlo a psal jsem opravdu slepě to, co paní učitelka říkala. Takže bodka, tečka, to si pamatuju do teďka. Než si člověk zvykne, tak to chvíli trvá. Přesně tak, no. Pak už to bylo v pohodě. Celý 3 roky. Jaký byl váš oblíbený předmět a jaký zase ten nejméně oblíbený? Tak nejoblíbenější předmět na základní škole byl tělocvik. Ten mě bavil hodně. Potom zeměpis. Ten mě taky bavil. Nesnášel jsem dějepis. A měl jsem hrozně rád přestávky dlouhý. Tak to máme něco společného. Já si myslím, že to celá populace školáků to takhle mám. Takže z těch předmětů asi bych a přírodopis mě bavil. Biologie člověka, to si pamatuju, že tam byly takový ty první náznaky toho, že by mě to zdravotnictví zajímalo. Ta biologie člověka, to mě tenkrát hodně chytlo, to si pamatuju. No. Přátelé vám říkají křivy. Jak tato přezdívka vznikla? Jo, tak to vzniklo někde na střední škole a je to v podstatě zkrácení na mýho příjmení. Takže nás tam bylo takových kluků víc. Jak jsem studoval střední hasičskou školu, tak to byla samozřejmě klučičí třída, tak jsme si v podstatě skoro všichni zkrátili to příjmení na nějakou takovouhle pseudopřezdívku, no a ta se mnou táhne od střední školy už. No. Proč to dvojité V? Když zapátrám v paměti, tak asi se mi tam nelíbilo to jednoduchý. Asi to chtělo Ozvláštní. Ozvláštní, tak. Chápu.
Na závěr máme pro vás hru, která se jmenuje Perličky. Spočívá to v tom, že my vám budeme dávat otázky a vy na ně musíte co nejrychleji odpovědět. Jste připraven? No, tak uvidíme. Patří ananas na pizzu? Ne. Mícháte krupicovou kaši? Jo. Kropíte radši zahradu nebo oheň? Nemám zahradu, tak oheň. Práce nebo sport? Práce. Děkujeme, že jste přijal naše pozvání. Já taky děkuju. A děkujeme i vám, že jste sledli tohle video a můžete dát like a odběr a vidíme se příště.